Během se prohnal strašný požár a zbyla po něm pohroma a čout. Boží soud rozhoduje o dobru a o zlu. K soudu přišlo dřevo se svou žalobou. Žaluji oheň. Oheň, pácha a zlo. Poslyšte, jak mě pronásleduje a hodí, ať na sebe vezmu jakýkoliv tvar. Bylo se, když si živým tělem strojím. Oheň zničil les. Byl jsem tábor, trámem nebo prknem. A oheň spálil chatuč, dům i sen. Byl jsem přím postelí a stole. A všechno padlo ohni za obě. Byl jsem listem papíru a knihou. A co z ní zbylo? Popel, kouř. A dým. Proto tě, slavný soude, žádám. Vyměř ohni, co nejpřísnější trest. Co můžeš uvést na svou obhajobu? Bylo taky zápalkou.